vlňák. Děcka, dívejte se, tohle to nosili ty paní vždycky přehozené, přehozené, když byla zima. Jedna z nejúspěšnějších výstav zubří za poslední roky. Tak hodnotí pořadatela i návštěvníci výstavu nazvanou ze skříně našich babiček, kterou uspořádali v budově Petrohradu členové místního souboru Beskyt. Tato výstava se setkala s obrovským zájmem veřejnosti a s obrovským nadšením a největší dík za, toto, za tuto velkou práci, která probíhala možná půl roku dopředu, patří Evě Stanikové, Marušce Grosové a Helé Dámkové. Ty zhromáždili kroje a jejich součásti od více než 30 obyvatel města a ukázalo se, jak rozdílné a pestré kroje se dříve nosily v této části Valašska. K vidění byla samozřejmě i typická zubarská výšivka. Na tomto kroji je nádherná vyvazovačka, která je vyšívána na tělu a to je asi tradiční. A dále je tady vlastně vyšívá, jsou tady vyšívané rukávce, jsou vyšívané na batistu, Přepec je taky vyšívaný a je určitě necovaný. Během dvou týdnů si výstavu prohlédly stovky dospělých návštěvníků i dětí z materských a základních škol. Ty se dozvěděli řadu novinek. Poznala by si podle kroje svobodného kluka a jak? Nezadaný má červenou a zadaný má modrou mašičku. Svobodná holka nebude mít čepec a to zadaná bude mít. Je se tady nejvíc líbily ty šaty a ty kroje. Součástí expozice byly historické fotografie. I tyto snímky půjčili ze svých soukromých archivů obyvatelé zubří. Autoři výstavy fotili i během příprav a zachytili tak na současných snímcích, jak má být kroj správně nošen a co je jeho součástí. Výstava ze skříní našich babiček byla věnována výročí zuberského folklorního souboru Beskyt, který si letos připomíná 70 let od svého založení.